Zdarec lidi, zdraví vás Ronny u dalšího dílu z Dinocraftu. Tento díl vyjde asi v neděli, nevím kolikátýho června. Dneska mám nějakou dobrou náladu, takže bychom se mohli pustit do toho, co budeme vlastně dneska dělat. Dotáhl jsem si semka krávomůrky, protože potřebuju mlíko na různé věci. Hlavně na vytváření vajec a DNAček v kultivátoru. Hele, tady mám další cow embryo. Doufám, že jsem v díle ukazoval, jak se vlastně získávají ty embrya. Mně se zdá, že jsem to ukazoval, určitě jo. No, na začátku bych vlastně chtěl poděkovat pár lidem, dřív než na to zapomenu. Givnuli mi zase nějaký věci, takže by bylo ode mě hnusný nepoděkovat. Oh. Jo, začal jsem tady dělat sklep, vykopávat. Tady pak ještě musím skopat jakoby na stejnou úroveň to. Teďka to dělat nebudu v díle. No, uvidíme, jak nám zbyde čas. Takže jdem děkovat. Děkovat jdeme. Mám tady tři lidi, doufám, že nikoho jsem nevynechal. Je to klidně možný, protože já si fakt hromadu lidí nepamatuju. Takže prvního bych řekl V Universe, je tady na tom. Jo, myslím, že tady byl před chvilkou, takže no, to je jedno, takže V Universe, ten mi givnul nějaký jídlo, se mi zdá. Nějaký grass bloky, prostě pár různých věcí, ještě mi givnul Triceratopse, kde ho mám? Triceratops, tady někde, jsem měl Triceratopse, ale jo, já jsem slepý, když ho mám tady to vejce, Triceratops egg, já jsem hledal v DNAčkách a ono to je vejce. Jo. Další smutná zpráva je, že mi umřel i Pachycephalosaurus, svý universe na mě zrovna portuje. Typ a cept. A ještě mu odepíšeme, že točím. Tak. Jo, kde jsem to přestal? Jo, umřel mi Pachy. Umřel mi tím způsobem, že se bugnul v plotě, protože oni se tak prostě bugujou, no. Takže nejhorší na tom ale je prostě, že mají jenom jeden život, takže trošku mě to mrzí, ona je noc, takže si žádnýho dinosaura stejnak neuděláme. Takže první byl V Universe, pak bych chtěl poděkovat Dapo něco, já fakt si ty jména nemůžu zapamatovat, mám to tady napsaný, jenomže jsem to jméno zapomněl ještě dřív, než jsem ho napsal. Takže je mi to líto, bylo to nějaký Da pomlčka po něco, ale fakt si to už nepamatuju, takže sorry kámo, givnul jsme tady ty Celestial krystaly, který jsou fakt super, je to jako, vypadá to jakoby, jako modrý glowstone. A je to hrozně hezký, můžeme to použít na nějaký osvětlení potom, hrozně hezký to je, teďka doufám, že když to zruším takhle, jo, mám zase čtyři a ze čtyřech se udělám další. Takže když ho rozbijete, tak se vám to sice rozpadne, ale můžete si to kdykoliv poskládat, takže to nikdy nestratíte. Si zatím dám semka. Železo to taky vrátím semka, když už to tady mám. Někdo mi givnul tady Vivern portal stav, nebo jestli jsem mu nějak získal, nevím jak. To je vlastně do portálu, kde jsou draci, takže tam se určitě půjdeme podívat. A s tím vlastně souvisí i ta poslední věc, poslední člověk, kterýmu bych chtěl poděkovat, a je to Stanley Pro. Jo, tady je uprostřed těch men, je to VIP žlutej. Takže tomu bych chtěl poděkovat za vejce draka nebo viverny, jak chcete, Swamp Vivern Egg, kterýho si v nějakým díle, jak s tom říkám, vyklubeme, prostě takhle no. A dneska si uděláme taky zvířátka, bude to pštros a budou to mamutci. Mamuty vlastně já jsem dělal v prvním díle, jasně, mamutí potrat, jo. Takže jsem vám to ukazoval, jak se dělají ty embrya. Mám tady celkem tmu, což není vůbec dobrý.
Udělám si torčky. Kde mám to uhlí? Ježiš, já mám tak málo uhlí jenom. No, aspoň pár torček. Mám půl staku, ale to bude stačit zatím. Hej, kvikuku je ten, ví univerz. Nazár. tady už někdo v chatu skupuje dračí vejce. Já tady jenom udělám v rychlosti kravičkám nějaký osvětlení. Nějaký, já nevím, prostě zatím nějak náhodně plácnu torčky na plot. A no, takhle nějak zhruba. Takže mamutci. Kravičky nám budou muset narodit mamutky. Jedna těhotná kráva, druhá těhotná kráva. Tak, počkáme tady, aby jsme... A, on mi givnul tu papričku, díky kámo. Díky kámo. Ta se bude hodit, ty z toho si pak udělám ty čokolády, že jo. Akorát si prvně musím tady udělat nějaký farmy, jinak to bude špatný. Hele, tady ještě jedna tráva, co se nerozrostla, poslední. Tak. Chvilku si počkáme, než nám tady vyprdnou ty mamutky. Honem, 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 honem. Jo, někdo mi psal do komentářů, že mám si zakrýt ty koordinátory, protože mi semka vlezou lidi, ale já vlastně ty lidi sem i portuju, když se chcou na mě portnout, tak je prostě portnu, mě to nevadí, že jo, já mám branchmine, k branchmineu se dostanete, já ale jenom jakoby na začátek, protože tam mám danou resku nebo region. Prostě, že to tam mám zablokovaný regionem, že se tam nedá ani chodit, jsem si tam dal flagu, takže se můžete kouknout na branchmine, ale nedá se tam chodit, takže v pohodě, nikdo mě nic nevykope a tady mám prostě region, nikdo mě nic nezničí, ale jako jo, možná někomu přijde otravný, že mu tady chodí lidi, ale tak mně to je zatím jedno. Zatím to není tak hrozný, tamhle je ten, V Universe se tady schovává. Muž bez obličeje. Co ty mamutci, oni taky dají se rodit jenom to ráno, nebo co? Trvá jim to nějak dlouho. Chlapům. No tak, holky. Já tady musím stát u nich, protože já bych jinak neměl ochočený ty mamuty. A to já potřebuju. Že tam bylo, já jsem si četl, já jsem si četl Wiki a tam bylo, že prostě musím stát vedle toho těhotného zvířete, aby mi toho aby mi toho mamrda narodil ochočenýho. Tak ale kámo, ono to fakt je asi jenom ráno, takže si musíme počkat. Kde je měsíc? Měsíc je cca uprostřed. No. Ono jako na mě nebudou nepřátelství, dokud tě nehytnu, takže v pohodě. A zatím si teda narodím toho pštrosíka. Stačí snad, že budu tady k... Někdo tady jumpuje, V Universe nejspíš. Pštrosíka. Jako pojmenujem to jo. Tak tady ho prdneme. A pojmenujeme ho třeba Nocturne, nebo Nocturnal, nebo nějak tak, to by bylo epický. Tak. Tak skákej, skákej bro, skákej. Čekáme si chvilku, než se vyklube teda. Šupej, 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 šupej.
Padáš na mě, házíš na mě drobky, kámo. Takže pojmenujeme ho teda Nocturne. Nocturne. Kde? Tady ke, Nocturne. Má hlavu v zemi. Nice. Asi se nejspíš hitl. No. My vlastně musíme ještě vydržet, aby nám vyrostl, že jo? Aby byl dospělej. Jo. Nebo už to na něj můžu hodit, když je malej? Těžko říct, těžko říct. No, zatím to nebudeme nějak rozpitvávat a počkáme se tady na ty mamutky. Že jo, těhotná kráva. Tady už je pěkně dlouho a už začíná ráno, takže by se už mohly narodit, co? Zatím se tady dáme čokoládku. A už se narodili mamutci, super. Baby mamut 1 and baby mamut 2. Mamuti vypadají, myslím, že úplně stejně. Jo, a už i žerou tu trávu, což je úplně luxusní. Ty krávy asi zabiju, že už je na nic nepotřebuju a chci tady mít jen ty mamuty. Doufám, že mamutkům nevadí, že jim zabiju jejich nevlastní rodiče. Zatím je tady nechám růst. A restart za 3 minuty, to je špatný. Tenhle díl teda bude asi kratší, já už jinak nevím, jak dlouho natáčím. Dáme si rychlosti Warp Shop, doufám, že to půjde. A já jsem vám zapomněl říct, že se už dají tady sehnat esence. Sice tady nejsou ty koně, nebo aspoň myslím, že tady nejsou, ještě jsem je neviděl, ale dají se tady koupit v shopu esence. Takže já si jednu koupím. Koupím si Essence of Darkness. A už asi víte, většina z vás, co chci udělat s tím mým pštrosem. Takže dáme lomeno home. A zkusíme to na něj vrazit. Co vy na to? Schválně, jestli to půjde, když je mladý. Nepůjde. Dobře, tak já to teďka asi střihnu, počkám, až vyroste tady ten typoň, Nocturne. Za 2 minuty bude snad restart, takže já se vám ozvu, až vyroste tady k náš pštrosando. Zatím čus. Takže vzhledem k tomu, že ten pštros roste hrozně dlouho a já neumím mluvit. Hele, mě už vyrostl mamut! O můj bože! Oh my god, takový vobr. Tak to je hodně malá ohrada na ně. Se tady budou pěkně bugovat, ty jo. To nebude asi dobrý, ale tak asi se nechám jenom ty mamuty fakt dva, ty jo, protože já jsem je chtěl ještě množit. Možná maximálně tři, ale ty jo. Hodně velký parchanti. Doufám, že mi nerozrazí ten plot nějak. Tak, a já teďka zkusím, jestli teda. Jestli teda půjde to, co bylo napsáno na Wiki. Jo, přesně to teď, co teďka v Universe spíše teďka jdu dělat, tak jako. Hele, já nejsem zas tak blbej, jako já něco vím, co si dokážu zjistit, jako fakt. Fakt nejsem tak blbej, jak vypadám. Takže, kámo. Co z tebe spadne, když tě ostříhám? Leather nebo? What? Vypadl z něj leather nebo co to bylo? Asi leather, co? Zvláštní. To je jako jsem jim oholil nohy, jo, teďka. OK, asi jsem jim oholil nohy. Zřejmě. Vypadají dost komicky, teda. Hodně komicky vypadají. Mě by zajímalo, jestli se dá na nich jezdit. Dá se na tobě jezdit? Možná nějak, jo, nějakým záhadným způsobem. Pardon.
Koukneme se, jak je na tom tady Nocturňákos, jestli už ho nemůžu přeměnit, či přeměniti. Zdá se, že zatím ne. Tak. Jo, říkal jsem vám vůbec, že tady mám ty škorpíky zadělaný, asi neříkal, co? Já jsem je tady zadělal, protože oni mi to furt přelejzali, parchanti jedni. Tak jsem je musel takhle zavřít. No je mi to líto, kluci, no, ale nemáte zdrhat. Já jsem tam nechával jen tu ohrádku stejně velkou, jak má tady Klofan. A Nocturne nám právě vyrostl. Hell yeah. Takže, pane Nocturne. Šup, šup. Oh, to je epický. Oh, to se mi líbí. Kámo. Já se na tebe dám sedlo. Doufám, že někde mám sedlo, ty jo. Jestli nemám sedlo, tak se asi picnu. Musím mít někde sedlo, že jo? Jak se kraftí sedlo? Buď to. Jo, tři. Pět kůží a tři železa. Tak to nevím, jestli budu mít, ale snad jo. Jo, mám. Počkat, ale z těch mamutů nevypadla kůže, tu kůži mám z těch krav určitě. Co z těch mamutů? Brown wool? Jakože hnědá vlna, jo, jasný. Hej, tak to budeme mít hodně velkou zásobu hnědý vlny. Tak, vykraftíme si to sedlo. Takhle a... Jdem. Kde seš? Kůže, tady. Takhle. Vememe si tady tohle. Tohle. Ono nám potom zůstane glass bottle, to se hodí. A tohle. Kámo, ty vypadáš hodně epicky. Taky může takhle hezky plachtit jako Klofan. Ale vypadá hodně epicky, ty jo. Takový draci, ty jo. Tak. A to by bylo, no. Máme teda dalšího pštrosíčka. Zajímalo by mě, který z nich je lepší, jakože, ale oni jsou asi oba dva zhruba na stejno. Ale pěkně blbě se to ovládá, zvlášť když jsou takový mikrolagy. Hop. Šup. Tak. A běžíme. A teď na střechu. Pojď, to dáme. Jej, škoda, skoro. Ještě raz. No tak. I to není tak těžký, no, s Klofanem jsem tam vyletěl kolikrát, on stačí mačkat mezerník, ale je to takový docela složitý, no. Tak, kámo. Tady z tebe se sednu, au. Mě kousl. On mě kouše. To asi jak jsem spadl z toho. Tak jo. Kámové. Mám na něj dávat vůbec tu čestku? Ono se to pak dá nějak sundat, takže já to na něj zatím takhle fláknu. Možná, že černá vlna by na něj, ale ne, nechám to takhle. Ono by to bylo hodně spinutý, takže aspoň má takhle shadow krásně. A nice. Nevím, jestli mám teda ještě znovu narodit Zobana, abych měl jednoho normálního, ale tak zatím to nechám bejt. No, budiž, to bychom teda měli. Takže máme mamutky, máme Nocturna a ještě si teda ke všemu bych si chtěl narodit dinosaura, jenže oni ve tmě se nenarodí. A dobrou noc. Dobrou mu teda napíšeme.
Nevím, jestli jako už jde pryč, nebo jestli. Těžko říct, to je jedno. Ach jo. Tak. Co bychom teda ještě mohli udělat? V příštím díle bychom se teda asi udělali smilodony. Smilodony neboli šavlozubí tygry nebo šavlozubí kočky. Jak chcete, ono to je vlastně všechno stejný. A ty bychom si teda dali zase na druhou stranu od těch mamutů, abych to měl tak nějak trošku aspoň uspořádaný. Co by je dorostla vám tak kůže? Asi ne ještě. Jo, jasně, takový, že by to měli na nohách, jakoby, že jo, ale ono to vypadá hodně epicky. Tak jo, nocturne. A vypadá hodně dobře, ty jo. Páčí se mi. Tak kdybychom si mohli udělat nějakou staj nebo něco, že jo? To by taky nebylo zrovna od věci. Každopádně. Bych se mohl ještě. Ještě bych mohl něco říct o tom sklepě. Sklep bude vypadat. Jenom abyste měli představu, bude z těchhlech volkany kroku, který mi taky někdo daroval, nějaký jsem nakopal, myslím, že tady těch 53 mám nakopaných, tady ten stack mi někdo daroval. A udělám to s tím způsobem, že vlastně si z nich udělám tyhle ty suprový briky. Takže budu mít stack a kousek briků. No vlastně moc jich mít nebudu, že jo. Já budu mít vlastně takhle 52, aby bylo jakože, aby mi žádný nepřebýval. Budu mít takhle 52 a 64 těch briků. A už docela mě štve, že jsem to tady moc nevychytal, že tady vlastně pod těma koblama, já nemám krumpáč, ale tady pod těma koblama, že mám už jakoby schody do branch mineu, takže tam bude takovej jakoby schod navíc, snad to nebude moc vadit a tak. A vypadalo by to teda zhruba nějak takhle. Ty briky vypadají hodně hustě. Takový černý sklípek by to byl. A teďka mi napadá, že tady tu vrchní vrstvu vlastně nemusím vůbec dělat a budou mi přebývat akorát. Já si ještě udělám krump. Krump fáč. Mám nějaký styky? Jo, mám. Jo, tady vám můžu ukázat teda ty schody, když už mám krump. Vypadá to hodně špatně, no. Teďka se musím opět portnout, protože bych tam nevyskočil. A tady tu vrchní vrstvu vlastně můžu oddělat, protože tam bude strop. Ještě nevím z čeho. Kdo ví, jestli to neudělám celý z těch briků, ale to ještě se nejsem jistý, protože by mi taky nemuseli vystačit na celý ten sklep. Ale jakože necelý dost, taky to je docela dost, si myslím, že by to mohlo stačit úplně v pohodě. Ještě teda nevím ten strop, z čeho bude, no. To se ještě nějak rozhodnu. Těžko říct, no. Takže takhle nějak by to v základu vypadalo. Ještě bych se mohl prsknout nějakou torčku, aby tady nebyla taková tma. Možná, že bych to mohl teda osvětlit nějakýma těma pěknýma blokama, co mě givnul ten týpek, jak jsem si ho nemohl pamatovat. Jak jsem se na ní nemohl vzpomenout. Takže já si tě ještě jednou omlouvám. Prostě takovej já už jsem, to je taková moje největší slabina ty jména, no. Takže takhle jdeme ještě home.
A ještě teda... Ukazoval jsem vám ty kalhoty? Asi jo, že jo, to bylo v minulém díle. Já ty asi fakt nejsem jistý, já vždycky natáčím nějak asi divně. Už si rozmnožil trošku krávomůrky tady k embryama. Ono, když dáte krávomůrce embryo, tak ona se přemění na normální krávu. Že vlastně ta krávomůrka, který dáte embryo, se přemění na normální krávu a ta kráva ještě porodí jednu krávu, takže to je takový složitý koloběh života. Tyjo, ty mamuty jsou tady dobře nahňahňaný teda. Oni jsou hrozně velký hlavně, já jsem myslel, že budou tak poloviční než takhle velký. Ty jo. Tak, to je mazec. No, uvidíme. Snad si tam nějak zvyknou. Budete si tam muset zvyknout, no, chlapci. A pak bych ještě mohl nějak vymyslet ty farmy, které budou nejspíš asi tady k vepředu baráku. Dám semka prostě nějakou hlínu, farmičky nějaký a bude to cajk. No nic, takže já se s váma asi pro tento díl rozloučím. Mějte se hezky a čus!